roce 1955 prezident Juscelino Kubíček navrhl založení správního celku Distrito Federal, coby součást spolkového státu Goiás a domov nového hlavního města Brazílie. Brazília je naprostý unikát, bez pochyby patří mezi architektonické divy 20. století. Náměstí tří mocností lemují patrně nejzajímavější budovy ve městě. Jsou to sídla vládních úřadů, pomníky, muzea. Před fasádou budovy nejvyššího soudu protékají malé vodopády. V roce 1987 bylo město zařazeno na seznam světového dědictví UNESCO, coby příklad moderních směrů v architektuře a proměnách městské zástavby 20. století. Budova brazilského parlamentu Palácio do Congresso skýtá díky dvěma fotogenickým talířům a dvojici věží malebný pohled. Všechno mají na svědomí tři slavní Brazilci. Plánovač Lucio Costa, architekt Oscar Niemeyer a zahradní architekt Burle Marx. Těm prezident Kubíček zadal výstavbu nového hlavního města v brazilském vnitrozemí. Palácio do Itamaraty je sídlem ministerstva zahraničí. Skulptura meteoru je dílem sochaře Bruna Giorgiho a je vytvořena z pěti mramorových bloků. Symbolizuje pět světových kontinentů. Voda, zeleň a kvetoucí plochy zaujímají v řešení Brazílie důležité místo. A tak není divu, že v centru města spatříte kolibříka. Ne všechny státní budovy jsou zase až tak výstavné. Některá ministerstva vypadají poněkud ošuntěle. Brazília vznikla za pouhé 3 roky. I když úplné dokončení trvalo mnohem déle. Oficiálně vystřídala Rio v roli hlavního města roku 1960. Z náměstí před prezidentským palácem se ozývá vojenská hudba. Každou první neděli v měsíci se tady, u památníku prezidenta Kubičeka, koná ceremonie výměny státní vlajky. Při pohledu z ptačí perspektivy připomíná město, letadlo nebo luk a šíp, přičemž v jakémsi trupu letadla se nachází všechny vládní budovy a pomníky. Křídla se skládají z obytných čtvrtí.